Samurajské meče, i ty odtud pochází, aikido a judo, i to vás v japonském provází. Hůlky, ty k našemu jídlu také patří, ba i suši s trochou lůže, ryb myslíme, kdo co smůže. Šikmé oči, ty nám sluší, stálý úsměv na tváři, to žlutou barví se pojí, staly se hymnou japonskou. Nejkájo, čioni, já čioni. Jižní Amerika. Prosím nerostným bohatstvím, florou i faunou. Vážená paní Vávrová, vážení zástupci všech států, kteří dneska tady budete sportovat. Je mi velkou ctí, že jsem byla požádána, abych právě já zahájila první olympijské obřízkovské hry. Jsem ráda, že naše škola obhajuje své zaměření, což je právě sportovní zaměření. Tyto olympijské sportovní hry a ostatní sportovní aktivity jsou toho důkazem. Přeji vám, abyste prožili krásný sportovní týden, abyste do sportu vložili veškeré své síly a nadšení a abyste nebyli smutní, když se neumístíte na prvních místech. Jak jsem již jednou řekla, není důležité zvítězit, ale zúčastnit se a také, že ve zdravém těle je zdravý duch. Vítám mezi námi vzácného hosta Ondřeje Hrába, kterého již představila paní Vávrová, ale já bych ho ráda přivítala taky. Stal se juniorským reprezentantem v disciplíně kajak, kdybych se spletla, tak mě opravte, a na mistrovství světa juniorů v roce 1990 získal stříbrnou medaili. Podle mých informací je vítězem mistrovství Evropy 2004 ve Skopje
A na svých druhých olympijských hrách v Aténách 2004 skončil na 14. místě. Dovolte mi, abych tyto olympijské hry prohlásila za zahájené a poděkovala panu Rábovi za zapálení olympijských hry.